Sofie, uděláme room tour, kde točíme. Ok, tak pojďme se podívat. Jako první tady můžete vidět krásnou přírodu, tady se většinou běhá. Ano. Kamera. Tady je prostě takový nějaký pohodlný nasednutí ideální, akorát tady úplně vahu. A tady je nějaká kravina, nevím, co to úplně je, protože tady není nic. Potom, jak se můžete podívat tady na bordel, tak tady se odehrávaly všechny videa, co vidíte na mém kanále a na starším kanále. Jo, tady ochutnávky, bonbony, které už půjdou do koše. Jo, Torač. Tady máme tady drink, tam jsou ospadky, bordely. Tady svíc, která bude být terka bráchami, jo, ten bordel uklidíme. Flaška, která byla na natočení, můj baťoh, moje vesta. A já mám tady baťoch. A kapesník, jo, to asi nebude někdo. A tady můžete vidět, tady proč jsme netočili, protože bylo tam moc lidí, teď už tam není nic. No jako, Skoro nikdo. chara, no. Takže tak. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, a zajděte like, odběr a sdílení. A my se rádi, ahoj.